Vaše dítě nastoupilo do české školy a neumí česky. Možná pozorujete, že je tiché, unavené nebo odmítá mluvit o škole. Možná se bojíte, že zaostane za ostatními. V tomto videu vám vysvětlíme, jak učení jazyka u dětí skutečně funguje, co je normální, co byste dělat měli a co naopak ne, a kde hledat konkrétní pomoc. Toto video je součástí série Migrant Kids at School, sady informačních videí pro rodiče, jejichž děti začínají chodit do české školy. Chceme vám pomoci zorientovat se ve škole, v české kultuře i v každodenním životě. Čeština patří mezi nejsložitější jazyky na světě. Pro dospělého je naučit se česky náročné a trvá to roky. Pro dítě je situace úplně jiná. Mozek dítěte do přibližně 10 až 12 let absorbuje nové jazyky přirozeně a rychle. Dítě nepotřebuje gramatická pravidla. Učí se poslechem a opakováním. Stejně jako se naučilo svůj první jazyk. Vaše dítě češtinu zvládne. Vaším úkolem není naučit ho gramatiku, ale vytvořit podmínky, ve kterých se to může stát přirozeně. Téměř každé dítě, které se učí nový jazyk, prochází takzvaným tichým obdobím. Dítě mluví velmi málo nebo vůbec, ale neznamená to, že se nic neděje. Mozek v tuto dobu intenzivně zpracovává nový jazyk, ukládá slovíčka a vzorce. Dítě rozumí mnohem více, než dává najevo. Nenuťte ho mluvit dříve, než je připravené. Dejte mu prostor a čas. Pokud tiché období trvá déle než 6 měsíců, promluvte si s učitelem nebo školním psychologem. Učení druhého jazyka u dětí probíhá obvykle v několika fázích. V první fázi dítě poslouchá a vstřebává. Rozumí stále více, ale mluví málo. Tato fáze může trvat několik týdnů až měsíců. Ve druhé fázi dítě začíná používat jednotlivá slova a krátké fráze. Nejprve v bezpečném prostředí, třeba s jedním kamarádem nebo s učitelem. Chyby jsou v této fázi naprosto normální a důležité. Ve třetí fázi dítě mluví plynuleji, tvoří věty a dokáže komunikovat ve většině situací. Gramatika ještě nemusí být dokonalá, ale komunikace funguje. Úplná plynulost, tedy schopnost přemýšlet v češtině, psát bez chyb a rozumět složitějším textům, přichází po 2 až 5 letech. To je normální časový horizont a není důvod k panice. Je velmi důležité, a mnoho rodičů to neví, ale zachování rodného jazyka dítěte pomáhá při učení češtiny a nezpomaluje ho. Čím pevnější základy má dítě v prvním jazyce, tím snáze se učí jazyk druhý. Proto mluvte doma svým rodným jazykem. Čtěte v něm dítěti a udržujte ho živý. Dvojjazyčnost není problém. Je to dar. I bez znalosti češtiny můžete dítěti pomoci. Zapněte české pohádky nebo dětské pořady, ideálně takové, které dítě zná i ve svém jazyce. Učte se společně základní slovíčka, například barvy, čísla, dny v týdnu. Stačí Google Translate a trocha hravosti. Nebo vyzkoušejte aplikace, jako je Duolingo. A pokud má dítě slovíčka k naučení do školy, procvičujte je doma nahlas. Samotné opakování velmi pomáhá.
Škola má povinnost vašemu dítěti pomoci. Zeptejte se na podpůrná opatření. Dítě na ně má ze zákona nárok. Může jít o individuální hodiny češtiny, asistenta pedagoga nebo individuální vzdělávací plán. Pokud škola podporu nenabízí, obraťte se na pedagogicko-psychologickou poradnu ve vašem městě. Bezplatné doučování češtiny nabízejí také organizace Meta, Inbáze nebo Slovo 21. Vaše dítě bude dělat chyby a to je v pořádku. Neopravujte ho uprostřed věty a místo toho přirozeně zopakujte, co řeklo, ve správné formě. Chvalte každý pokus o komunikaci. Dítě, které se nebojí mluvit i s chybami, se naučí jazyk mnohem rychleji. Učení češtiny trvá roky a to je normální. Vaše dítě to zvládne, protože dětský mozek je na to stavěný. Vaší rolí je být oporou, zachovat rodný jazyk doma a vytvořit prostor pro každodenní kontakt s češtinou. A pokud si nevíte rady, nebojte se požádat o pomoc. Školu, poradnu nebo organizace, které migrantským rodinám pomáhají. Nejste na to sami. Děkujeme, že jste se dívali. Naschledanou.